úřadu Košík a využil této chvíle k pozdravení kapely Příchovianka a všech hostů a personálu obsluhujících stánků a tak dále. Využiju této situace k tomu, abych poděkoval sboru dobrovolných hasičů v Košíku. Tak si to užijte. Děkujeme vám, tak já vám pak donesem pečku. To je tam, ten vozík je tam připražený tak záhadným způsobem, že opravdu s tím zacouvat, to je umění. Jsem rád v centru dění a i pro vaši informaci se jdu podívat, co se tady děje, protože mě nikdo nic neříkne, jak jste si všimli. A jestli to takhle šušlaj v kroužku a vám se nic nedonese, že jo, to je špatný.